V našem speciálním vysílání, které komplet věnujeme 23. narozeninám Rádia Impuls, někteří hosté přicházejí proto, aby se právě přihlásili k českému mejdanu s Impulsem. A teď tady máme další kus kapely. Je to kapela česká, kapela, která vznikla v roce 1998 v Úvalech u Prahy. Je to kapela No Name. Ne, ta už tady byla. Je to kapela Divokej byl, za kterou teď vítám Romana Procházku. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, čau, všechno nejlepší k narozeninám. Děkujeme moc, ale s těmi No Name jsem to vlastně udělal trošku schválně, protože kolega z No Name, se kterým se potkáte na českém mejdanu, tady byl před chvilkou, jel normálně náhodou kolem a zastavil se u nás v rádiu. Jo, já jsem taky jel zrovna náhodou okolo. No, naši posluchači vás normálně chtěli. My jsme tady měli takovou hlasovačku poměrně dlouhou a kapela Divokej byl se objevovala poměrně často. Tak mě zajímá, jestli když přišla ta skutečná nabídka od Rádia Impuls, abyste vystoupili na českém mejdanu, jestli jste to nějak zvažovali, anebo jestli to bylo jasné, že prostě přijdete? Ne, my jsme to hrozně dlouho, fakt dlouho, asi rok jsme to bojkotovali a pak, ne, samozřejmě ve finále jsme okamžitě řekli, že jo, že rádi přijedeme na super akci a rádi zahrajeme, takže těšíme se na mejdan. No, vy jako muzikanti máte extra těžké období za sebou, to covidové, už jsme tady o tom trošku mluvili. A já se musím přiznat, že ty seš teď lépe informovaný o tom, co vlastně bude a nebude se rušit, protože máš nějakou aplikaci, kam ti to chodí. Tak řekni posluchačům, co tady se ruší od někdy a kdy už zase bude svět v pořádku, minimálně ohledně koncertů. Jo, takhle já to řeknu a pak mě někdo, že to tak není. To házím na tebe. Prostě. Díky moc. Ne, dneska mi tady píplo, že od 5. března by mělo být zrušení omezení venkovních akcí, jakoby co se týče počtu lidí. A pak je nějaký rušení už roušek, jakoby, co se týče obchodu od půlky března plus minus. A jak se to propíše do vašeho nějakého koncertního plánu za Divokýho byla? Hele, my už doufáme, že po 2 letech, co jsme furt odkládali ty akce a jeli jsme si vlastně v covidovém období svoje turné, aby jsme nemuseli pořadatele a všechny tyhle lidi jakoby finančně nějak ždímat, tak jsme si vzali všechno na sebe, podali jsme si vlastně 20 a 21 svoje turné, který se nám zaplať pánu povedlo a děkujeme všem fanouškům a všem lidem, co přišli, že jsme aspoň měli na složenky a tak. A užili jsme si skvělý mejdany, takže jsme odehráli ty akce a ty jsem úplně zapomněl, co si po mně chtěl, sorry. No, chtěl jsem po tobě, aby si řekl, když tak dobře víš, kdy padnou ta omezení, tak jak se to propíše do vašich plánů, kdy poprvé skočíte na nějaký velký koncert. Jo, jedeme po 2 letech venku akce, od Benátský noci přes Český hrady, přes váš mejdan, že ho, s Impulzem na podzim. Ale ta Benátská, to je taky s Impulzem mimochodem. Ano, vím, o tom, proto jsem to řekl. Ne, jedeme. Ten kompletní název je Benátská s Impulzem vykřičník právě. Jo? Promiň, tak jo. Benátská noc, Impuls. Jedeme tyhle všechny akce a doufáme, že konečně si všichni přijdou odpočinout na tyhle všechny venkovní akce, užijou si muziku a přijdou tam vypnout, že to je, si myslím, jako základ po tyhle dlouhé době. A na to si moc těšíme, protože bychom neradě jezdili nějaký naše jakoby vnitřní venkovní malý akce, protože si to chceme užít na těch festivalech. Roman Procházka z kapely Divokej byl hostem našeho vysílání. A ty nemáš sluchátka, takže to neslyšíš, ale pouštím už pod nás Divokýho byla malování. Tady je intro 46 sekund. Vidím to tamhle. Tak ještě ho můžeš vyplnit, kdyby si chtěl něco říct, třeba posluchačům k téhle písni, je něco, nějaká vzpomínka nebo něco? To malování, nahrávali jsme ho před x lety u nás v Klánovicích kousek s kamarádama. Je to písnička našeho Vaška s naším benžistou Jackem, který přišel s hlavním tím motivem a máme ji všichni rádi a hrajeme na každém koncertě. Teď mě napadlo vlastně v souvislosti s tou kytarou, jestli i muzikant v Big Beatový kapele pořád musí cvičit na kytaru? Cvičíš na začátku, my to říkáme v naší kapele vždycky, že jsme začali cvičit první 2, 3, 4, 5 let a pak už ne. Čili pak už jenom hraješ. Normálně bez tréninku, jo? Ne, samozřejmě my zkoušíme, takže jakoby, což jsem zjistil, že spousta, my zkoušíme skoro furt, kromě 3-4 měsíců v létě, kdy jedeme koncerty. Jakoby v létě, každý víkend hraješ 2x, to máš místo zkoušek, že jo, i 3x. Ale jinak zkoušíme v podstatě každý týden, pokud nebyl teďkon ten, to zvláštní období těch virů a všeho. Jo. Ale jinak fakt zkoušíme skoro dost často. Jak jsme se tady právě bavili o tom složitém covidovém období a tak dále, tak si jmenoval, co vás čeká, do toho si zahrnul taky Benátskou s Impulzem. Ano.
Tak když jsem tady, víte. Ano, pak jste nám taky hráli v Doupěti, že jo, to byl ten živák. To bylo super, no. Rádia Impuls. A mě zajímá, super. Co máte radši, protože to Doupě, to je specifické prostředí, to je úplně malinkatý klub. No, to je hodně malý klub, to je nějakých 300 lidí, možná se tam vyjde, viď. A hele, my jsme zrovna teďkon řešili, protože máme příští rok 25 let. Ano. Narozeniny, 400letí velký, chystáme samozřejmě desku, chystáme turné k tomu a řešili jsme, že bychom si možná udělali nějaký jakoby alá klubový turné k tomu jako oslavu těch 25 let, protože si myslíme, že jako malý plus velký turné, zakončený nějakým speciálem potom, a to se všichni dozvědí, ale přesně jsme ve zkušeně tohle téma rozebírali, jako do klubu ano, ne. No. Já jsem zrovna v té partě, která říká, hele, jako myslím si, že ty lidi jít do klubu na koncert a jít jako na velký prostor, do haly nebo někam, je fakt jako rozdíl na tu kapelu. To je něco úplně jiného. Úplně, jako, že v podstatě jsou to skoro jiný kapely. Jo? Ne, myslím úplně, zahraj stejně Plakalu v klubu jako venku, že jo? Ale myslím, že v tom klubu prostě ta atmosféra je jako vodost lepší, ale zase chápu, že pro spoustu lidí je zase atmosféra venku mnohem lepší, jako, takže ono to je, a proto to udělat takhle obojí, řešíme to, nejsme jasně rozhodlí, ale bylo by to fajn. Takže to budete mít kontrastní... Já za to budu lobovat. No protože zase, když se vrátíme k českému Mejdanu s Impulzem, tak to je pražská O2 Arena. Ano. To je barák 20 tisíc, že jo, nebo kolik? Jo, 20, no, podle toho, jak postavíš pódium. A to je nářez, ne, potom, jako když vidíš to obrovský publikum. Hele, my jsme to měli tak, že na rovinu hráli jsme tam, když pan Karel Gott, tam vidím obrázek, nás pozval na svý narozeniny, to byl vlastně jeden z našich prvních koncertů v O2 aréně. Je to hrozný nářez a my jsme si pak udělali teda svoji O2 arénu k 20 letům a tam jsme řešili furt před kapelu, až přišel nápad, pojďme se udělat sami ze sebe před kapelu, jako drumbun, tak jsme udělali takovou mystifikaci národa našeho, fanoušků našich a vyšlo to a můžu ti říct, že pro nás bylo super, že jsme si odehráli sami sebe tu před kapelu, protože když si tam stoupneš, i když jsi v nějakým alá převleku a zpíváš svoje písničky česky normálně, jak ti pusa narostla, tak skoprníš, protože těch 20 tisíc je opravdu jako nářez. A když to vidíš, tak jako hodně to hejbe se mocema. A sešli jsme z toho pódia a všichni jsme si úplně skoro klepali a říkali, to bylo hustý, úplně wow, wow. A pak jsi tam přišel za těch 20 minut znova, jako divoký byl, a už to z toho spadlo a už jsi užíval ten koncert. Takže jakoby kdyby jsme to neměli, tak prvních 20 minut, půl hodiny na tom koncertě, než se jako rozjedeš, než se rozkoukáš, tak by to bylo takový skoprnělý, ale takhle to bylo super. Mimochodem je velmi málo kapel, pokud existuje vůbec taková, které by ještě neměly co dočinění s českým Mejdanem s Impulzem. Roman Procházka z Divokýho byla, bude mít dočinění letos 15. října právě v pražské O2 aréně, ať to znovu připomeneme. Vás je kolik v kapele v Divokým bylo? 8? Nás je 8 plus hoste. A těch 8... Ale hrajeme v 8. Těch 8, to hardcore jádro, jako to jste tam všichni v původní sestavě od toho 98. roku, nebo tam došlo k nějakým zásadním změnám? Vidíš, teď jsme se o tom bavili předevčírem na zkoušce ve středu. Došlo k jediný změně a to je na postu bubeníka, kdy jsme s bývalým naším bubeníkem, s Kiskou, tak tam došlo... Prostě jsme se nějak jako nepohodli, tak Kiska odešla, místo níž přišel jakoby Žežulka, Marek. A těch 8? Z Arakainu. Těch 8 kluků teď. Mimochodem, mě napadlo, jestli neuvažujete i o nějaké genderové vyváženosti, že byste přizvali nějakou ženu, zpěvačku, muzikantku, něco takového. Nebylo ve hře někdy? Ne, nikdy to nebylo ve hře a víme proč. A máte se rádi, jako jste kámoši vyloženi i mimo muzicírování? Jako jsme kámoši, to jo. Jako není o tom, tak hele, jsme spolu příští rok 25 let. A my vlastně jako v reálu fungujeme od 97., kdy jsme nějak začali zkoušet, takže už teď máme 25 let. S některýma ze Štěpánem já se znám třeba od 2 let, takže jakoby máme s těmi 40, takže 38 let, tak budeme 40 let. Takže prostě se jako většina, že jsme z jednoho města, se známe fakt jako hodně, hodně dlouho. Je to takový veliký, dlouhý manželství a už je to takový, že víš, že tenhle přijde s takovou náladou, tak radši na ní nemluvíš. Ale jinak jako veselíme se, rádi se napijeme, můžeme si koncerty. A myslím si, že čím jsme starší, tím je to dokonce lepší.
A my to uslyšíme na tom českém Mejdanu. Asi je jako nesmysl ptát se, jestli už víte, jaké písničky budete hrát. Ale jako některé jsou jasné, ne, na těch koncertech. No jasně, tak hrajeme. Co nemůžete vynechat? Plakalu, nemůžeme vyhrát. Plakala, Znamení, Rozárka, Pocit, Tsunami, Malování. Asi všema deseti a teď máme nějaký nový písničky, tak doufám, že tam budeme hrát určitě ty nový. Dost těch hrajeme taky u nás v našem vysílání. Tak jo, Roman Procházka z Divokýho byla, moc děkuju za příjemné povídání, za návštěvu v našem. Já děkuju taky za naší kapelu, těšíme se, že se uvidíme všude v létě a vám přeju krásný narozeniny. Mně se hezky, těším se na tebe na Mejdanu. Naslyšenou. Taky, čau, čau.